Zdravím, já se říkám Anatiat a začala jsem natáčet na YouTube. Jak se to jen stalo? Tak, že moje láska prostě nám vzrostla tak, že bych ráda předala své znalosti lidem v dnešní době. Pěstuju spoustu tropických rostlin, ale třeba i řetvičky, brambory, proč ne, meruňky, okurky. Ale jako dobyl se neodal i tomu kivavu, pitaháje, ale hlavně chlevovníku, který tady i shodou okolností mám. Mám tady velice mladou rostlinku chlevovníku, která teprve začíná klíčit. A mám jich jako doma ještě o něco víc, celkem máme kolem 20 kusů a k dispozici na nabídku jich bude 17. To vím přesně a dokoliv kdo chce, tak mu ho zdarma dáme, není v tom žádný problém. Takže to ode mě bude všechno lidi, pokud mě chcete nějak podpořit, dejte like, komentář, odběr. A nebo mě aspoň sledujte na mých sociálních sítích, to je víceméně jedno, za všechno budu ráda. To je ode mě všechno už úplně a naschle.